Ahoj lidi, hlásím se z mýho venkovního studia. Jdeme na druhý díl. Ale ještě předtím, než se zakoukáme do dalšího motovýletu, chtěl bych pozdravit naší nejvěrnější faninku, která prý nevynechala žádný díl mýho cestování a cestování toulových psů. Takže zdravím malou Emmy. Emmy, zdraví tě stejda dám. A jedeme koukat na Moto. Ahoj. Tak na cestě. Get ready to the countdown. Právě jsme nakoupili v Lidlu nějaký to pivíčko, chleba, protože jídlo máme zajištěný a poprosil Marcelku, aby nám upekla sekačku a k snídani citronovou bábovku cenou, takže to máme všechno zajištěný. Každý jsme si koupili nějaký to pivíčko. Večer je tam možnost udělání si ohýnečku. Takže teď to máme zhruba 30 km, takže se ozvu, až budeme přijíždět ke kempu. Teď valíme od Lidlu se znojma. Dorazili jsme skorem na místo, někde tady kolem by měla být ta louka, kde by jsme měli být ubytovaní. Vláďa čte teď detail, kam by jsme přesně se měli dostat. Odbočku na zpátek ukazuje, takže uvidíme. Jo, to bude ono. No tak to je nádhera. No, my jdeme na jí místo, kde postavíme stany, ležení a jdeme na to. Tak přátelé, jdeme stavět stán. Já jsem si nechal helmu tamhle na té kládě, co je za klukama, a teď jsem zjistil, že to helma je úplně narvaná mravencema. A teď se pojďte podívat na odborníky. Viděli jste chlapy v akci. Postavili si úplně úžasný stan pro dva. Já to takhle obejdu a provedu vás tady. Tamhle vzadu máme sociálky, to bílý. Tady máme kládu, která je plná mravenců. Ty naše trenky a bundy a všechno, to bude asi plno mravenců zítra, takže to budeme muset vymyslet. Ohniště, které zapálíme oheň. A já jsem si nevzal boty. Vidíte, moje kroksy nemám. Tak, já vás provedu. No, tady jsem si měl vzít boty, tady je to takový hliněný, já si mám jenom ponožkama. Tady je náhon k místnímu mlejnu. Tada. Tak. Tady kousíček vpravo je mlejn. A tady je k tomu náhon. No, voda není bohvě, čo? A teď jdu stavět stan já a ukážu jim, tím dvou amatérům, jak se to dělá.
Dobré ráno. Je neděle. My se loučíme s tímhle malebným kempíčkem, který jsme našli přes bezkempu.cz. A dali jsme si úplně pohodový ráno, pohodovou snídaničku. Bábovka byla vynikající. A byli jsme celou noc s mravencema, já jsem spal venku před stanem, protože bylo krásné teploučko, tak jsme to vůbec neřešili. Teď valíme směr domů a první destinaci, kterou jsem dal do navigace, je Lomčeňkov, kde budeme v 11 hodin, kde se vykoupeme a dál budeme pak pokračovat někudy domů. Dali mě jako vedoucího party, tak si to kluci užijou, protože to nebude se mnou žádná sranda. Jdeme na hlavní, směr doprava. Počkám na kluky. A jdem. Jsem zvědavý, kdy poprvé zabloudím. Tak někde z cesty. Podívejte na tu nádheru. Slunečnice, celý pole vlevo a celý pole vpravo. Jedeme polem slunečnicí. To je nádhera, to je nádhera. Ještě mají skloněné hlavičky. Udělali jsme malinkou zastávku na lesním odpočívadle. Dali jsme si cigárko, vyčurali jsme se, napili a pokračujeme dál. Máme to 46 km. Navigace opět nás žene takovýma nádhernýma silničkama. Klukům to nevadí, jsou spokojení. Na hlavní jsme byli tady jenom 10 minut. A budeme se protloutat lesíčkama mezi polema. Viděli jsme pár obrovských kombajnů. Takže den, jak má být, na pohodičku, já to valím kolem 80 km hodině. Žádný stresíček, koukněte na to, kur jedem. Jo. Se blížíme k lomu, tady máme ukázanou vlaječku, to by měl být ten lom. Lusknu a budeme u lomu. Jsme na místě, odskýkneme se, možná se budeme vykoupat, každopádně si uděláme kávu. Jak se vám dneska jede? Tou hlaví pse? Krásně. Krásně. Jak se vám jede tou hlaví pse? Dobře. Prostě pod mým vedením všechno funguje. Jo, žádný stres. Tak se pojďte podívat, kde jsme. Myslím, že to je místo, kde si dám do navigace tenhle ten bod i lom spaní, protože tady to vypadá dobře. Tak zase z cesty my se jdem koupat. Nádherně jsme si odpočinuli, nasvačili jsme se, paštičku jsme měli játrovou s chlebíčkem, dojedli jsme se kanou. Nakonec jsme se nekoupali, byli jsme na to moc líní. Uvařil jsem kafíčko, turečka a pomalinku se vsuneme teda směr domů. Tak, jedeme nějakou obíčkou. To tady zkusím někudy spojit. Tady jsme stáli včera.
Jo, tady to stálo, jasně. Já to zkusím tady touhle kolem toho rybníka sem. Touhletou to zkusím. Tak, trošku jsem odbočil. Takovou spojovačkou. Tak jsem zvědavý, jaká to bude šotolinka. Hezká práce, Adámku, hezká práce. Jsem si to na tý navigaci asi zvětšil moc, protože jsem myslel, že to bude trošičku lepší silnice. Musím trošičku zpomalit. Ale bahínko, bahínko. Ty kluky, mám. Oba dva, jo. Asfalt, jo, no tak, a domku, ne, není. Díky. A takhle my si to žijem, přesun domů. Už jsme opět na hlavní silnici, na asfaltičku a pokračujeme dál v turné. Jo! Trošku jsme změnili plány, nejedeme k mostu, jedeme k Pláďovi na kávu. A převzal to a okamžitě tam prásnul šotolinku. Během 3 minut, co jsme si řekli, že jedeme k němu, tak jedeme v tomhle. Mám plný oči prachu. Dobře. Bylo dobrý. Opět jsme na nějaký zkratce. Jo. Vláda totiž dneska, tak on to neví, tam je přede mnou. A on tak nenápadně, taková šotolinka, aspoň trošku, chtělo by to trošku se spravit záda. No a jen to přebral. Takže mezi řádkama bylo jasně, Adame, jeď druhej a já to přeberu a ukážu ti, jak mají vypadat přesuny. Paráda.
Rodiček dáváme. Tak třeba za chvilku uvládí na kávě. Tak jsme tu, dáme si tu dobrou kávu. Právě odjíždíme od Ládi, dostali jsme nějaký švédský koláč. Lahodnej, neskutečně lahodnej. No a valíme domů, protože už nechceme moc zatáčky, tak jsme to dali nějakou přímou cestou. Sice ne po dálnici, ale už to nebude taková zábava. Právě jsem se rozloučil se Standou, protože ten to bere ze Sedlčan nahoru rovnou domů na Příbram. A já na Dobříš, zadem pěkně tady, mám to akorát a uvidíme se u závěrečného medailonku. Dorazil jsem domů, je 6 hodin v neděli a akce toulavých psů je tím pádem ukončena. Bylo to úžasný. Docela dobrodružství. Světě a posílám lásku celý planetě, celý den postuju srdíčka, všichni jste moje zlatíčka, není větší potěšení než pozitivní myšlení, i když mi zatlučeš do hlavy hřebíky, tak se jen usměju, řeknu ti díky.